Dva zápasy Mladé Boleslavi a Karlových Varů v této sezóně vždy pokračovaly i po 60 minutách. Tuhý boj se dal vzhledem k pozitivním sériím obou týmů čekat i dnes. Karlovarská Energie vytěžila z posledních 3 zápasů plný počet 9 bodů. Mladoboleslavský bruslařský klub zase zaznamenal 2 venkovní výhry a na předposlední České Budějovice už ztrácel před dneškem jen 5 bodů. Odhalíme vám důvody obrody Mladé Boleslavy. Příchod bratrů Vrbatových. Za druhé střelba Lukáše Handlovského, který v 6 zápasech pozbíral 4 góly. Za třetí špionáž hry soupeřů, o kterou se stará asistent Leo Gudas. A možná 4. příčina – otužilost. Sourozenci Vrbatovi se projevili hned v první třetině. Starší Radim fauloval, pak to nevhodně komentoval a vyfasoval osobní trest. Mladší David tlačil puk do branky, ale Mensator briskně máchl lapačkou. Obrany fungovaly a tak platily netradiční věci. Třeba backhand, který předvedl Rastislav Dej, skórující podruhé v extraligové kariéře. Domácí prošustrovali v druhé části 5 přesilovek i jiné šance. Hunkesova střela skákala kolem Mensatora. Proti prudké ráně Tomáše Sýkory se reprezentační brankář rychle přemístil. Energie na začátku 3. periody odskočila do vedení 2-0. Proškovu ránu jemně odklonil Lukáš Pech. Bruslařský klub se nevzdal. Sýkorův únik ještě vyčapal Mensator. Ale pak ho zaskočil spoluhráč. Roman Prošek tlumil nahození Davida Mocka rukavicemi a srazil si puk do vlastní branky. Napětí na ledě i v hledišti stoupalo. 58-50, hosté chybují při střídání. Sudí Polák jim uděluje trest. Kouč Šindel na přesilovku odvolává golmana z ledu. 59-17, 6. hráč v poli Denis Kazionov tečuje kočího střelu a vyrovnává. Prodloužení trvalo 44 sekund. Kotouč si vyměnili Hunkes, Radim Vrbata, Šnábel a střelec Michal Důraz a připočetli svému týmu bod navíc. Mladá Boleslav Karlovy Vary 3-2. Karlovarský útočník Rastislav Dej zaznamenal v 39. kole svou první trefu v sezóně a druhou v kariéře. Mladá Boleslav soupeře výrazně přestřílela, byla aktivnější o 14 střeleckých pokusů. I díky tomu nakonec obrátila skóre z nepříznivých 0-2 na vítězných 3-2. Boleslav se probudila až v 50. minutě, pak ale během 11 minut zvrátila vývoj zápasu plně ve svůj prospěch. Velký podíl měla na tom nová posila středočechů Radim Vrbata. Ten byl na ledě u všech 3 branek, na vítězný gól dokonce nahrál. Dnešní večer pro něj přitom nezačal ideálně, konkrétně 10minutovým trestem v první třetině za nesportovní chování. Musel jsem si to napracovat, těch 10 minut na té trestní lavici. Já jsem rád, že dostávám prostor, že jsem ve hře, že vlastně jsem ve hře a můžu tam něco udělat. Tam to Radim výborně podržel na modrý a sjel mu tam Šnábs a ten teda výborně mě našel, já jsem výjížděl zpoza brány a já jsem měl vršek brány volný, ale zase mi to nějak sjelo, jako obvykle, ale naštěstí pod betonem mu to prošlo a už jsem to tam dorazili s ním. Vývoj toho zápasu nebyl pro nás příznivý a dotahovali jsme, ale myslím si, že ve druhé třetině jsme měli spoustu šancí, kdy jsme prostě mohli dát gól a nemuseli jsme jít do té třetiny s takovým napětím. Já myslím, že jsme vyřešili celý zápas, nemáme ani jinou možnost, prostě nemůžeme pustit zápas v této situaci, jaký jsme, takže já myslím, že jsme věřili až do konce a ukázalo se, že je důležité hrát až do 60 minut. Také třetí vzájemný zápas těchto soupeřů neskončil po 60 minutách. Po druhé byla v nastaveném čase úspěšnější Mladá. Gól v poslední minutě základní části, další branka v nastaveném čase, velký obrat a naše nálepka tým večera pro poslední tým tabulky, ale dnes pro hrdiny z Mladé Boleslavy. Tabulku po 3 čtvrtinách vedou Pardubice, mají 70 bodů a lepší skóre než druhý Litvínov. Třetí Sparta ztrácí 3 body, ale může získat v odloženém zápase s Karlovými Vary. Slavia má také 67 bodů jako třetí Sparta, následují Vítkovice, Plzeň a Karlovy Vary.
Ve druhé polovině tabulky došlo ke 4 změnám, to se netýká 8. Kladna, to zůstává 56 bodů. 9. je Třinec, o 1 příčku si polepšil 55 bodů, naopak na 10. místo spadl Zlínsk, také 55 bodů. 11. je Liberec, o 1 místo postoupil, 53 bodů. 12. Znojmo, o 1 místo kleslo, 51 bodů. 13. zůstává Mountfield České Budějovice s 45 body a 14. Mladá Boleslav s 42 body.